hráli dobrý zápas, oni jsou určitě kvalitní soupeř, ale určitě i hratelný, takže myslím si, že měli jsme na to vyhrát, po nějakých chybách jsme dostali góly, ale určitě si myslím, že je to soupeř k poražení a budeme se těšit na druhý zápas s nima, protože potřebujeme ty body, které nám tady zebrali u nás doma, tak potřebujeme zase zpátky dovést z Finska. Takže. Příležitost dovést body budete mít i teďka v sobotu z ledu Krefeldu. Co o tom soupeři víte? A... Vůbec nic, já konkrétně o tom nevím vůbec nic. Budu se na to připravovat tak, jak na každý jiný zápas. Prostě půjdu do toho naplno, odmakáme si to, budem hrát podle systému, budem plnit pokyny trenérů a myslím si, že pokud dodržíme, co máme dodržovat, tak ty body z toho Krefeldu dovezeme. Takže určitě se na to těším. Bude to jako můj druhý zápas v TCHLC tady, takže se těším moc a snad to tam vyjde.